Tak asi v pátek mi trenér řekl, že nejspíš nastoupím, tak jsem měl radost, i když to je proti Bohemce, vlastně, kde jsem se dostal k dospělému fotbalu. A takže jsem se na to těšil a doufal jsem, že dám nějaký gol, protože v minulých zápasech jsem jim nějaký goly dal, tak možná to je můj oblíbený soupeř. A k tomu zápasu určitě jsme chtěli na ně nastoupit. To se nám moc asi nepovedlo, protože jsme inkasovali ten gol z breaku a trošku nám to zbortilo ty plány, ale ta první půle byla celkově taková, řekl bych, vyrovnaná nahoru dolů a my jsme tam měli nějaký šance, co jsme dotáhli. Bohemka vlastně mohla dát na 2-0 a mohlo to být ještě těžší a naštěstí tam po jednom nedůrazu ve vápně jejich se tam ke mně odrazil balón a se štěstím jsem dal gol, za který jsem strašně rád. Čekal jsem na něj docela dlouho, první soutěžní a myslím si, že od té druhé půle jsme nastoupili tak, jak jsme chtěli a zatačili jsme Bohemku a dali jsme hned druhý gol, který si myslím, že nás trošku uklidnil a ten zápas postupně už jsme dotahovali, i když Bohemka hrála sympaticky a i oni mohli vyrovnat vlastně. A naštěstí jsme to přežili a takovou bojovností jsme tam dotlačili další dva góly a ten zápas zvládli. U toho gólu vlastně tam letěl ze strany balón mě jakoby na paty, tak jsem ho pouštěl a od Laca myslím, nebo někoho se to tam odrazilo k obránci Krchovi a myslím si, že se to snažil jako kontrolovat golmanovi a já vlastně, jak jsem byl rozeběhlý, tak jsem jenom pokračoval v tom pohybu a viděl jsem, že asi o mě neví, tak jsem pokračoval a ani nevím, jak se to ke mně odrazilo, jestli jsem střílel nebo to do mě trefil, ale už jsem viděl jenom, jak to letí do brány a šel jsem se radovat, ani jsem pořádně nevěděl, jak. Ta podpora lidí je strašně znát, vlastně, i když se ten zápas nevyvíjel, tak nás pořád hnali a strašně dobře se před takovýma lidma hraje a vlastně nutí vás to být pořád ostražitý a snažit se nic nevypustit a vlastně pořád jezdit a myslím si, že i těma 4 golma jsme jim to vrátili za tu podporu a že si sem tu cestu najdou i přes pořád nějaký ty restrikce a za to jim děkujem a doufám, že jich na další zápas přijde ještě víc. Tak to, Markus, jak se ti líbilo? Bylo to super? Já si myslím, že to bylo úplně super pro kluky, je to úplně parádní zážitek, dali si svůj první gol před tolika diváky, dokonce tam mají pozbuzovali, takže já si myslím, že to bylo pro ty děti, to je úplně úžasné a atmosféra je krásná, počasí taky a bereme 2-1, takže co víc si přát, super to bylo. Vy, co jste přišli dneska, tak doufám, že přijdete i na příští domácí zápas a vy, co jste tady nebyli, tak dodažte určitě taky a budeme se snažit vás potěšit výsledkem i hrou. No shoot, go me. Only cross, only assist.